Co pijem? Maťo, co pijem? Víno. Pijeme to, co zbylo z minulé úrody. Co rozdělá mě úrody? 1880. Tak řekni, že aspoň, že je to Rýňák, že nám zvoní na kapál, nebo co nám řekni o tom. Tak se to na kapál, jsme na kapál. Ještě, že se ostěhoval ten Prahy. Kamaráde, ty je vidět, že normálně, že máš... Ale já jsem říkal, teďka je na přijdou sami amatézy, ne? Rade, co tu děláš? Přijdou sami amatézy, říkám si... Tak já teda jdu, vole, jo. Řeknu jim, to je víno bílé, že je voní, je jasné, ty jo. A jaký talent. Na Berlín trošku tím, že jsem takový, jo. Já to ne. A pak někdo přijde a ježišmarja, to je jasný okladu. No tak co chcete jako historii? Mluví sama za sebe. Kaufland založeno. Víno tady zbralo, normálně leželo normálně na to svém zadku skleněné. A čekalo, není mu že 12 let. Jo, a Kaufland je tu 6 roku, tak jak ty to máš nějakou orgu. Nechte kolovat, tady Marie jiná. Žádná Čína! Normální láhev, jo. Prosím vás, mezi kterýma nohama, vytáhneme další flašku, jo? Mezi kterýma nohama. Je to tady... Jako chceš jít historii, ty vole, To je i vevnitř, to jo. To se prokousalo jinou věc. Jakou historii? Toho se staví silnice teďka. Jakou historii? To bylo to hudka. To ne, to je